Ahoj lidi, zdraví vás svoje rybice z mého dalšího videa. Tentokrát je to opět Euro Truck Simulatoru a dvojky a z Molťáku a jsem tady s Riem. Čau čau lidi. A omlouvám se, jestli neslyšíte zvuky ze hry, ale já je taky neslyším, takže uvidím, jak to bude. Protože jinak, si někdo neumí hrát se zvukama. Asi tak. A jinak už mám náklad. Riu tady na mě čeká. Můžeš jet. A ten, co stojí tady přede mnou, tak má náklad do Skandinávie a já nevidím, že má náklad. Já vidím jenom, že má vlečku. Oh, to nevidíš? Ne. To je taková krásně velká turbína. Hajzla. Normální větrná turbína bez lopatek a bez ty podporný tyče. A je to tak těžký, že jsem se musel i uzavřít diferenciál, aby mi to tolik nepodjíždělo. Jinak mám 14 tun, takže budu na tebe občas čekat nebo pojedu za tebou. Stejně pojedu asi teďka podle přepisu, aby to video bylo na cca půl hoďky, no. Ale tady na asfaltu zastav a koupnem se, kam to máš. Jo, počkej. Myslím, že zastavíš nějak inteligentně. No, tak já jsem chtěl, abys mě předjel, ale... No, já nejdřív potřebuji vědět, kam potřebujeme jet, víš. Ty máš počkej, kam. Tak já tady zastavím, aby nepřekážel. A mám to... Do Drážďan, do Tramery. Tramery? Tramery. Tady... No, můžeme jet. Tak mě předjeď. Já pojedu za tebou. Už můžu vypnout diferenciál, protože jsem přijel ten štěr. To je strašný, bez toho diferenciálu mi to ujížděla prdel, tyhle, to bylo strašný. Jo, to znám. Na takhle těžký náklad by se mi hodila tvoje rozborka. A ne to, co mám já, tyhle, jenom jedno kolo vzadu. Takže za chvilku doženu. To doženeš 100%, to máš lehčí. 14 tun. 21 tun. Ale ujíždíš mi zatím. No, protože jsem to měl z kopečka, tak jsem využil výkon motoru. No, já přidávám plyn pořád. A jedu teďka 80. Já kilem a musím brzdit. Já už teďka taky kilem do... Aha, tam já nejedu doprava. No, taky ne. Já nevím, proč jsem zatočil. Tak, já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Tak, já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Já tady na ní počkal. Jak se ti to šmiklo? Co, jak se šmiklo? Se ti hodil zadek do boku. Prostě jsem měl na trávník. No. Já ti říkám, že to příšerně to. Tak jeď. Tak nejedu přímo za tebou, jo? Já jsem mu musel pustit. Takový tři taháči za sebou. No, já ještě nejedu přímo za váma. Tebe do toho kopce to dává ale záhul. Docela. Tak. Já už tam jedu, už jedu za váma skoro. Kilem přejedeme přejezd. Já jsem přijel 89 km hodině. Já 99. Tady jdem projedu rychleji. Já musím brzdit, ty vole, protože... 105 jsem ho projel. Ten mě tady vybržďuje, ty vole. On neuvidí, on asi neuvidí, že ho chci předjet, veď? Kdyby mi uhnul. No, jako uhybá trošku, uhybá. 120 litrů na 100, když se to snaží zabrat ten motor. Uhnul. Poděkuju heverníma. Já teďka mám 75 litrů na 100. A jedu 120. Ne, 94. Tyva, já tady budu muset brzdit. Jedu 130, 140 a budu muset brzdit, kámo.
No taky musím brzy brát, jsem u ostrý zatáčky. Like a boss, like a boss. Na pána v 80 s těžkým nákladem. Jo, tady jsem to vzal v 75, no. Já v 80 s těžkým nákladem, který mě kdykoliv mohl strhnout. Tak já tě za chvilku dojedu. Tam jedem, tam jedem doleva, jo? Já vím, jo, do piče, do. Co pak? Já jsem to málem převrátil. A jedeme. Jedeme dál. Já za chvilku dojedu. Tyba, 130 litrů na 100. 140. Teď už to klesá. Protože jsem docela nahoře na otáčky, já mám teď 120, protože jsem to zaradil ještě rychlost. Jsem pod otáčkama právě. Mám nějakých 11 000 otáček. A mám 76 litrů na 100. Já jdu zatankovat. Jdeš aha, zatankovat? Tady není čerpačka, aha je. No já ti za chvilku dojedu. No, jedu 120. Já už 130. Kevin LP, zdravím tě do videa, Kevine. Já vím, že seš Němec, ale nevadí. Macha, jde v protisměru nějaký čurák, jo? Pozor, jde v protisměru. Vidím ho. Debil. Fakt. Já jsem koukal do tabu a najednou tyhle říká, že tam jede v protisměru. A tam musí jet kurva dlouho. Tady se nikde nedá předjet. Tak to určitě. Ale já ho nereportu proto, že jel po krajnici. Kdyby jel jako já jsem jednou jel v tom, v Británii jsem jel normálně jako v Česku, po pravý straně. A jel jsem normálně a já jsem si říkal prostě čuráci furt jezdí proti směru, proč to mi chtěl jako vyramovat nebo co. No. Pak jsem dostal ban za jízdu ve špatném směru, tak mi to zacvaklo, no, že tam se jezdí v jiném. Aha. Jinak už si to ženu... Kolik jedeš? 167. Já teďka taky, ale nemůžu tě dohnat. Takže jdeme stejně. Ovovovov, prudká zatáčka. Dopít! Jo. Bum, au. To bolelo. 13% na nákladu. Lol. Já jsem tam úplně v pohodě vyjel. Já jedu dál, jako by se nechumelilo. Já jsem si nenajel jako já jsem si najel víc trošku ke svodidlům, víš. A pak už jsem to jak si nevybral. 110 už jedu. Já jsem skoro u místa, kde vykládáš. Já vidím. Tak, jedeme. No a pak já... Ale tak to ti nezávidím. Proč? Jo, to je do toho. Ano, ten blbej vjezd. Já tam umím zajet. Chceš to vidět? Proč ty tam zajíždíš? Just for fun? Ne, to nemůžu. Můžeš. No vidíš. Já tady udělám totiž tohle sto. A hlavně já mám krátký návěs, že jo? A drhnu. Tak. Počkej, a kam já to... What? Počkej. Co? Kam já to tady mám vyložit? Víš, že si máš nejdříve potvrdit, kam to máš hodit ve vjezdu. Já už tady vlajku ale mám. Tak tam hoď. Jenže já to tady nikdy nevidím ten. Tak počkej, já tady nechám ten. Potvrdil jsi to vůbec? Jo.
počkej, já se tam do jedyště podívat. Ale určitě jsem to potvrzoval. Au. Aha, tak ono je to tady. Já jsem to potvrdil a ono se mi to neukázalo. Au. No. Až se podíváš na stream, tak uvidíš, co jsem vlastně vezl. Hmm. Dík, že jsi mi tam zaparkoval. Nemáš parkovat ty zrovna, jo? Hmm. Já to vezmu. Dobrý, dívejte, to tam nevadí vůbec ničemu. Tak, a ty vole, to jsou zase jiný zrcátka, kurně. Tady u tohohle tahače. Tak, tečko. A pojedu zase ještě kousek s tebou. Potom a... Uspokojivé. Dostal jsem 18 XPček. Slyšíme se? Jo, slyšíme. Dobrý. Tak. Tak jo lidi, já jsem už náklad dovez. A teďka jedu akorát za Riem. On pojede do Skandinávie, já ho akorát pojedu doprovodit. Kousek. Ale musím si tam dát navigaci. A kde je to, že poblíž? Co tam, nebo co tam je poblíž, jaký město? Můžeme jít do Rostocku. Nebo do Kielu. Nebo, tak jo, Rostock. Mm. Takže Rostock. Tak. A je to nějakých... kolik? 400 kiláků. A kam to kliklo? Rostock a teďka nevím přesně kam. Ti to hned řeknu. Je to... k Tradeuxu poblíž jako na tu hlavní silnici, no. Na tu křižovatku. Já jenom, že když to dáš jakoby k tomu prodejci taháčů, tak ti to úplně překope trasu, víš. Jo, že tam zajedeme, ještě před tím Tradeuxem, tak vidím nějakou plochu, jak tam zajedeme, zaparkujeme a rozloučíme se. No jasný, no. A vyrážím. Ty seš, jo, tamhle, u servisu. Taky jsem tam mohl zajet, viď? Dobrý. Já tam zajedu, já mám 17%. Já jsem nejel doopravdy. Co? Já nejel doopravdy. Ale já se tam zajedu. Ty mě doženeš. Jo. Aaaa! Ty vole. Ty děláš, ty hovado. Ten... si nevšim, že je tady odbočka už. Ty normálně neumíš řezat zatáčky. No, no, na klávesnici to nejde, víš. Tak nemáš jezdit na klávesnici. Ah, neboj. Musíš řídit jako já, myší. Za chvilku tomu tak nebude. Za chvilku, blablabla, bla, zjedeš poříš počítač, na kterém budeš pohodě stok, natáčet lepší hry. Třeba GTA 5. Nebo neboj. A nebo PUBG. Co? PUBG. To co? Kurňa, jako Players, ano, Battleground? No tohle to... Zkrátka PUBG, no, prostě. Battlegroundy, no. Hmm. Tak, já už vyjíždím z toho, ze servisu. Já už najíždím na tu dálnici. Mhm. Aj, já jsem ho zase zatočil jinam, to je jedno. Jsem si splet zase strany. Tak jo, hezky na stovku a ten pomát. Kolik že je jedeš teďka? 104, 103, 102, 101. Ten pomát na stovku, jo, jsi zdal. Jo. Okej.
Tak, už jedu. Už tam mám jeden kilo. Sjezd, ale já jsem to nežáhl na ten pomar a ten sjezd dálnice, ten prudkej, tak jsem musel úplně v pohodě, sice se mi trošku naklonil to, nakladěk, ale jedu dál. Já už jedu teďka stopáť, jo. Já jedu 90, mě to do toho kopečka nechce táhnout. Už to šede. Já si trošku připrzdím. Nazdar střevo, vítám tě na svém streamu. Jsem to vyjel 130. Ne, ruky len. A tě chci dohnat trošku. Tak jako já kdybych chtěl, tak já tam mám stupečko dolů, tak to rozhodím na 170, už mě nedojedeš. Už jsi daleko, nevím jak daleko, vůbec tě ještě ani nevidím v tom v tabu. Jsi jde hodně daleko asi, co? Nemáš se držovat. Tak. No, uvidíme snad. Tě dojedu. Měl bych, když jdu jenom kilem. No, jedu teďka 140 skoro. Já jsem tam sjížděl ten sjezd. Tak já jedu 90, no teda. Dobrý. No víš co, já zastavím na benzíně. Budeš tankovat? No. Dotankuju pouze. Já nejezdím na kritickou hranici paliva. Já jo. Já ne. Pak se jednou rozhodnu jet dálku a zapomenu na palivo. Jedu 160. Jdu skoro 170. Já jak jezdím autem teďkon, tak já vím, že není příjemný jezdit furt skoro na rezervu. No jasný, no já to znám taky. Tak jsem u benzinky. Snad tě tady, já už tě vidím. Tabu. Tak. 420 litrů. Brzdí. Piť, ještě jsi popojel. Já už dotankoval, já už jedu. To nechtěl vůbec brzdit. Tak, kolik se tam vejde? Ty chceš, abych ti zase ujel, co? 266 litrů. Co, ještě jednou? Ty chceš, abych ti ujel, co? No, už mi neujedeš. Věř tomu, že už mi neujedeš. Už jsem za tebou. Akorát si dám větší rozestup. Prasáku, nedáváš blinker. Děláš, jako bys si někdy dával. Já je dávám. Ahoj. Tempomat na 130. 3. Tak. Jo, jedej za mnou, dobrý. Já jsem si dal tepomat na 130. Získal si 50 expo zaujetí 100 km ve volné jízdě. To mě ještě čeká 1000 km. 1135 km mě ještě čeká. Jsi to nějak teďka rozjel, ne? No, 145.
Tak já tam dám 160. Spotřeba 60 litrů na 100. Tak, tady se bude odbočovat, jo. No, a tě jedu 156. Ty vole, bacha, stojí tady. Já jedu 165. Mňou. Tak myslím si, že tohle je pěkný zakončení videa. A teď si to dáme ještě jednou. Mňou. Kolik máš poškození? Čeče, 22% to, taháč a 19% navěs. A 42. No, ale mě to otočilo úplně do protisměru. Já jsem letěl vzduchem. Čekáte, uvnu. Nikdo sem kajde. Jo? Tak ne, tak jede jinudy. Jo, ten jede tam na tu druhou stranu. O, pěkný smyk. Těžký náklad. Dobrý, převodovku mám v pohodě. Tak aspoň, že tak. Počkej, ale podvozek a kabina to odstraly. Přirýždím tě. Au. 23, OK. 40, počkej, 43. Tak co, jedem dál. Máme tu ještě 180 kiláků. Ale pojedem, dokud mi to pojede. OK. O, jaj, tady ne, tady. Motor selhal. Dobrý, už naskočil. Tak já si dám tempomat. Já si dám tempomat a napiju se. Tak. Svodidla. Ty to hraješ na káznici, to máš jednodušší, ty si flašku můžeš otevřít jednou rukou. Pardon. A druhou zároveň řídit. Mhm. No já jsem pustil teďka volant úplně. Já vypnu tempomat. A on se mi vypne motor. Motor selhal. Čeká, zbrzdím trošku. Kolik vůbec jedeš? Já 115, já jsem tam ještě měl zařazenou 10. 115, já jel 120. A už jel si stejně, skoro stejně. Asi nebyl zase tak až daleko. Šup a jedeme dál. Já si projedu tady benzinku. Motor selhal, pěkný, díky. Díky, tak naskoč, ne, ty debil. Tak zatím čau. Já tě dojedu. Já jsem se dopravil 150 celý úsek. Jo? Mě to nechce ani zatáčet skoro. Mně se líbí, že když zatroubíš na někoho, a on tě budem odpoví, tak než odpoví, tak už je dám někde v prdeli. Motor selhal.
Kámo, tak tady to si musíš vystřihnout na svůj stream, jak jsem měl po dvou kolech. Totážce. Neboj, když mi to pošleš. Pošlu. Ty krás, ale po dvou kolech, to se mi dlouho nepovedlo v takhle těžký nákladem. Hmm. Buď mě ten těžký náklad vždycky rovnou strhnul, a nebo prostě jsem přilepenej. No jasný no. Ty jsi pěkně daleko teďka. Ano, teď já jdu 150 fůr. Mně to víc jak teďka 140 už nejede. Jak to mám zničený. Protože jsem ti říkal zatím ahoj. Protože ty nezařadíš nejvyšší stupeň, že jo? Ne, 12 nezařadím. No. Ta jo, ještě. Mám převodovku v prdeli, no. Samozřejmě motor, můj motor už nechce táhnout na 150. Já furt jedu 147, 149, 50, 50, Motor selhal, teď mě to začne brzdit. Ono vždycky, když motor selže, ty vole, tak začne to brzdit samo. No, protože to brzdí motor. No, jasný, no. No tady budu se zpomalit, tady je prudkej sjezd. Zrovna jsem to rozdělal na 105. Na 150. Na 150 to nerozjedu no. Jedině z kopce někde pořádnýho. Jo, tady je ta zatáčka. Jedna a pak je rovinka a pak je hned druhá. Dva sjezdy za sebou. Tak tady to můžu... Tady trošku přibrzdím. To je... Vemu s to desítkou. Woohoo! Bing! Tam někdo s tebou je? Jo, proti směru. Sal, jajaj, no. Já jsem se napíchnul. Au. Koukej, jak jsem zůstal viset. Nepodívám. Proč? Jo, podívám z kabiny. Nepodívám, jsem se zátka. Rozvodidlem. No, je to mám vtipnější. Počkej, jsi tam ještě? Já udělám fotostudio. Udělám fotečku. Jak to parkuje na pána. Počkej, já to přejdu z druhé strany. A jo, projedu kolem nás. Green screen, nebo tak, fotečka, další fotečka a třetí fotečka, dobrý. Tak. F7 rovnou. Asistenční služba. Ano, souhlasím. Tak. Tak opravuju. Milion 600 tisíc, ty vole. A kde ty seš? Ale tam, zaujíš se to nějak vyhrabat. To se nevyhrabeš. Počkej, tak já tam skvěle přijedu. Než zjistím, kde to přesně je. Počkej, kde ty seš? Kde to seš na jaký schodidla, ne? Tě nevidím na mapě. Hm.
Bych potřeba zjistit, kde přesně seš. V servisu. Aha, už v servise, jo. No, no. No tak já si zajedu tadyhle, ať se mi odznajou. Blblbl. Ty jsi říkal, že tady někde bylo to místo. No. Rovně. Teda do pleva. Potom máš první doprava, druhý doprava a do třetího doprava je. Teďka doprava? Odbočka do firmy. Potom máš odbočku na dálnici a potom máš odbočku do toho. Tak do toho parkoviště tam. Počkej, parkoviště. No jeď rovně. Pořád rovně, jo. Jo, a tady doprava. Jo. Autobusák, no. Budeš couvat? Jasně, že jo. Kam to chceš zaparkovat? Vydrž, jdem v obědu. Tady už je no, jo, tady není no collision, že zóna. Yeah! Víš, co je škoda? Že v tom mulťáku, když bys odpojil náklad, a měl ho třeba toho kamaráda ve friend listu, že bys mu nemohl vzít náklad. A střídat se, víš co? Nebo prostě štafetu. Ten bude čekat tam, tak ho to vrze, ten si odpočine. Ta ženská jak tam sedí na té lavičce. Tak. Můžeš, couvej, můžeš, ještě můžeš. Já to vidím, prosím tě. Já vím, že vidíš. Tak. No a my to tady pomalu ukončíme, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte hodnotit video lajkem, palcem nahoru. Pokud u mě nemáte odběr, tak dole pod videem je tlačítko odebírat. A já se na vás budu těšit u dalších videí, buď z hry Euro Truck Simulator 2 Murťák, nebo single, nebo jiný her, tak se mějte a adios. Ryu? Ne. Čau, mějte se všichni. Čau.